jak jsme zcela upřímní, jachtu si pravděpodobně za svůj život nikdo z nás bohužel nekoupí. Já už jsem se s tím smířil, ale naštěstí tady máme Roblox, tuhle kouzelnou schránku, která nám generuje peníze a minihru Mega Yacht Tycoon, kde to vypadá, že začneme stavět svoji vlastní jachtu, která v tomhle případě na začátek nebude nic ultra giga velkýho, ale ono je tady těch jachet víc. Uvidíme, kam se dneska dostaneme a uvidíme, jaká bude pravděpodobně jediná jachta v našem životě, na kterou si stoupneme aspoň u Robloxu. Ale začneme tady hezky zábradlíčkem. Dostává to tvar. Jsem zvědavý, jak moc fancy jachta to bude. Určitě jste všichni viděli takový ty mega obří luxusní jachty, kde máte heliport, bazén a bůh ví co všechno. Tady to vypadá, že zatím jako toho moc nebude a moc se nevejde. Ale hele, jako už jenom takovýhle fancy posazeníčko, podívejte na to, hezky jedete, koukáte na vašeho šoféra, tady si sedíte, chillujete. To by se mně docela líbilo. No a zvenku nevypadá vůbec špatně už. Já jsem zvědavý, jak budou vypadat ty ostatní, jo. Takže tuhle pojďme jenom rychle postavit. Je dobře, tohle je dvoumetrový dřez, do kterého jako... jako když budou vlny a tady odsaď spadnu, tak si zlomím obě dvě ruce a nohy. No počkej, schody ty povedou do druhého patra, tak jako ve chvíli, kdy už vaše jachta má dvě patra, tak jako jste to v životě dokázali, jo, to je jako dobře, to možná uznám. Tady o konce, jo, tak to bude takováhle jako velká fancy terázka, já už zase nemám peníze a pokaždý musím mít tady zpátky. Ta nejhlubější mechanika, jako jsem kdy v jaký hře viděl, já jsem pracháč, já mám jachtu, proč tady pořád musím chodit? Jo, moment, vlastně nemusím, vlastně jachtu. Těch 3 Starbucks už mě nezabije. No, už nikam nemusíme chodit, krása. Můžu se věnovat svojí jachtičce? Jo, počkej, tohle. Tady já mám posazení úplně. No, to je nějaká anténa, že jo, to není posazení, ale jako, vypadá to jako židlička stoleček. No a počkej, my tu jachtu můžeme řídit. Máme ji na 100%, ale počkej, fakt? Počkej, aha, my fakt můžeme řídit naše jachty. No tak tohle to je taková startovací jachta, jo, toto je jako, to není nic hyper fancy, to je takový jako začáteční můstek. I když to určitě bude stát třeba z miliardu, jo, ale jako hej, tímhle zlatokopky někde v Monaku moc neohromíte, je mě líto. To ale znamená, že tady bych se rád přesunul na Titajána mega jachta. No tak ta by možná mohla být o něco lepší. No, ale líbí se mi, jak mi tu hned nechali i víc místa, ne? Takže počkej, tohle je nějaká záď. No a jdem konečně. OK. Tak tohle už bude opravdu mnohem větší jachta. Jo, dobře. Tady vy vlezete na svůj loď a máte dvoje obří schodiště. Já nemám takhle velký schody ani v bytě. Natož to na svý lodi. Já nemám loď, prosím vás, abyste věděli. Já nemám ani nafukovací člun. No a jak takováhle jachta bude vypadat, až bude hotová, to se dneska dozvíme. Jo, pozor. A tady už máme naše posazeníčko. Tohle je bazén, nebo jako, co to má být? Co možná ještě postavíme, ale hele, jdeme stavět dál, protože zatím, hele, už tady stavíme celou, co tady všechno bude na té jachtě. Mně úplně bohatě stačila ta předtím, jo, ale dobře, vypadá to, že máme málo schodů v naší jachtě, takže začneme tady více stavět. Jo, tady totiž bude i podpalubí. Oh, OK. Tady máme přesně lounge, kde si posedíte, dekorace. Jo, pozor, gym nesmí chyt, no jasně, gym na vaší jachtě. Tohle prostě vy máte full size gym i s šatnou na svý jachtě a jako protože máte fakt hodně místa, tak na chodbě prostě máte sochy. Co se s těma sochama děje, když jsou velký vlny, já nevím, ale hned vedle vašeho fitka máte svoje soukromí i kino. No aby toho nebylo málo, tak tady... O, tak to je, ale počkej. Jasně, tady vylezem z fitka, tady přihopsáme v županu a sem vlez, ale ta je fakt fancy, ta sauna. Wow, jestli takovou někdo budu mít doma, aspoň ve svém normálním domě, ne na jachtě, tak jsem to v životě dokázal. Hrozně moc bych chtěl saunu. A je to, že pod palubí jako taková relax zóna na naší lodi vypadá, že je hotová, tak můžeme začít tady s naším vybavením hlavní části lodi. Což je samozřejmě prostě takový, jako řekněme, menší decentní obýváček z televizí. Samozřejmě, kdybyste si někdo při čekání tady u baru chtěli zahrát kulečník, můžete. Tady máte kuchyň pro své služební stůl, kam stejně nebudete chodit. A aby to tady nesmrdělo po celé lodi, tak tady samozřejmě máte dveře. Tady si to všechno dáte, až vám to tam nanosí. Tak tady máte první koupelnu na naší lodi, kterou i kdybych měl na 5hvězdičkovém hotelu, tak absolutně vůbec nebudu uražený. A teda výhled máte famózní. Zvlášť tam na skin toho týpka vzadu, ale jdeme dál. Hádám, že ani zdaleka nekončíme. První ložnice hned vedle koupelny.
koupelny, krásný prémiový výhled nesmí chybět. Jo, samozřejmě šatna, která já u mě doma neexistuje, ale tady frézy jí mají prostě na lodi. Ja, a počkej, tohle je ta hlavní ložnice, kde máš svoji soukromou šatnu, svoji soukromou koupelnu, svůj soukromý strop teda zatím jako nemáme, ale tady vypadá, že jdeme něco dalšího koupit. No, jasně, to tak, tohle to už je jako hyper ultra fancy, to snad není pravda. Kdo takovýhle místa využije na lodi? Jako pořád teda nemáme strop, jo, to by možná chtělo. Láhadem, že tohle nebude jako poslední patro, který naše loď má, už jenom kvůli tomu, že tady máme další schody. Takže stavíme další patro a rovnou i další patro. OK, už nám to dostává tvar. Tak počkej, tady máme další lounge. Samozřejmě, kdybychom se náhodou na naši lodi nutili, jakože třeba nám fitko, sauna a kino nestačilo, tak tady máme 10. lounge, kde můžeme sedět. Další, jo. Okay. Tak tohle nebude jachta pro jako jeden pár, jako že by třeba dva lidi si prostě zaplatili tuhle tu lechtu a jeli tady na líbánky. To už bude chtít i více hostů, abyste tohle zaplnili a rozhodně více peněz, abyste to mohli postavit. Takže prosím, jsem miliardář, co si koupil tuhle tu jachtu, takže prachy by neměly být problém. Vy máte celý patro, jenom prostě jako chill zónu, kde se posadí lidi. Fakt na světě existuje strašně moc peněz na to, že já ani neprojdu těma dveřma. Ale to je samozřejmě, že jsem moc namakanej. No, takže se jdem podívat na další. Další patro, ale to už vypadá, že bude poslední, ta anténa je totální flex. Jo, a tady to bude kapitánský můstek, kde se teda nedá říct, že by rozhodně kapitán jako trpěl nějakým nekomfortem, ale rozhodně trpím nedostatkem peněz. Ale hele, samozřejmě, co by to bylo za loď, kdyby to nemělo takhle brutální řídící systém. Teď tady odsaď nemůže ani náhodou vidět na nějaký ledovec. Teď až tamhle je při té lodi a já absolutně nemám šanci vidět, co tady jako někdo. Kde je? Já jste úplně hádám, že to bude mít snad kamery, když je to takhle hypermoderní jachta. Doufám, že na to mysleli, že se tady nebude opakovat Titanic. No, ještě trošku peněz vyděláme a jdeme koupit řídící jednotku. To znamená, že tohleto monstrum, tohle je masakr. Jako zrychlení to nemá velký, ale víte co? Možná proto je ta jachta tak luxusní, že vy jako vlastně nepotřebujete rychlost. Vy na té lodi chcete být co nejdýl, jo. Takže OK, ale teda s tímhle, než bych někam dojel, tak opravdu to bude trvat týden. No, ale jako nebudu kecat, taková jachta by stačila a mohl bych pozvat všechny svý odběratele a všichni by se měli dostatek místa. Nicméně, pozor, my nekončíme. Tohle byla mega jacht. Teď tady máme speed jachtu, tak ta konečně vyřeší asi snad náš problém s rychlostí. A s tím, že mi tady zvoní budík, abych vydal video. Ale to vypadá, že by mohla být fancy. Tak uka, yes, a ta nebude tak velká. Tak tu by se mohli postavit relativně rychle. Tak to se zervej na tu rychlost, když je to teda rychlostní loď. Tak doufám, že bude fakt rychle. No ale hlavně, ta další loď potom se jmenuje Giga jachta. Nedovedu si představit větší jachtu než je tohle, ale společně to za chvilku zjistíme. Já tady jenom rašnu tohle. No, tady postavíme hned nějaký interiér. To je teda o poznání menší. Ale o to rychlejší to bude. Ale hele, je malá, ale máme druhý patro. Mimochodem, tady mám vzít svý kámoš a hodit je na ostrov s pokladem. Dostal jsem k tomu shake, který můžu vypít. Tak super, doufám, že mi to něco dá nějaký bonus. Jo, dobře, nedá mě to bonus, zabije mě to. Ale počkej, oni jsou fakt na té lodi. No nazdar, tady je Tomík. Čeká, kde je Dupy? Dupy není, Dupy šel někam pryč, ale Tomíka máme. No a mý fejkový účty, super, to je skvělý, takže počkej, koupíme řízení. Tak, jdeme zkusit teda naši další hotovou speed jachtu, která dobře, už má to zrychlení o něco rychlejší. A počkej, kde je ten ostrov? Tak musíme jet rovně, tam nejedeme na ostrov s pokladem. No tak OK, tohle jachta nevypadá vůbec špatně, seating nahoře. Dole takovej malej chill spot, tohle by úplně v pohodě stačilo. Jo dobře, ale já místo toho, abych někam plul, tak tady s tou lodí driftuju. Vaši měli to, nikam nejedem. Jdem stavit další jachtu. A to znamená giga jachta. OK, místa tady máme podezřelé hodně. Tohle bude rozhodně jako možná trošku větší. Tady jenom tady máme prostě v zadní části zase prostě místo na opalování. No a začíná se nám to formovat. Dobře, vy klidně máte na svý lodi takovejhle lustr, tak jste blázni. Že jako při vlnách to musí dělat asi trošku bordel, ne? Jsme vidím, jak ta loď vypluje. První bouře, totálně roztřištěný všechny ty lustry a oni. To nás mohlo napadnout. Tak úplně všechno je tady totálně fancy. Ne? Kdo má doma takovejhle fancy stůl? Na to, na lodi. Hele, první ložnice, dokonce dvoumístná, jo. Tohle bude určitě pro služebnictvo nebo pro někoho. Jako nevěřím, že by normální hosti tyhle tý lodi spali tady. A ještě takovýhle jako pleb záchod, no tak tohle bude pro služebnictvo. Tohle patro prostě věřím, že bude jen tak jako pro ty, co tady makají. No a takhle ze zhora.
teda jako no, jsem zvědav. Jo, počkej, jdem koupat kytky na naší loď. Aha, chápu, chápu. Kytky, jak na to mohli zapomenout těch ostatních lodí? No jo, další patro, už to dostává zásadní tvar. Mně to jenom to posazení bude stát $50,000. To nemyslíš vážně. Kdo by si koupil gauč za $15,000? To je 345,000 korun. Wow, tohle je gauč za více než 250,000. Wow, prostě wow. Tohle je lustr? OK. Už tuhle loď začínám chápat. Respektive, to nemůžu ani pochopit. S tím, kolik vydělávám, tak jako já bych si neviděl ani na ten lustr. Vy nemáte televizi. Vy máte gauč, abyste se koukali na tenhle ten lustr. Chápu, rozhodně chápu. Snad se, jak vypadá sedadlo asi za 700,000 korun. O, a ne, počkejte. Chápu, naprostej masakr. Mám, že aspoň masážně vyhřívaný a tiskne peníze. A tohle je ještě dražší. A. Je ve prostřed, chápu, proto stál dvojnásobek. Rozumím tomu. No a poslední část naší lodi, samozřejmě, řídící systém, podívejte na to. Všechno máme hotový. Tahle ta loď není ani největší, ani nejrychlejší, ale přesto byla zdaleka nejdražší. A takový prostě život s jachtou. Když dáte skoro milion za jednu sedačku, tak je vám asi jedno, že vaše jachta není největší. A až někdo z vás takovou jachtu bude mít i v realitě, určitě mi dejte vědět. Čau, čau.